Tento ročník Cibulka Open je třetí a výjimečný tím, že jsme ho pojeli jako rodinný festival, to znamená, že tu je program pro děti i pro dospělé. Já honem, honem běžím ven a zpívala. Program letošní Cibulka Open v roce 2023 je naprosto fenomenální. Hello! Jsem železný princ. Svalit mám ze železa. Tělo mám ze železa. A je výjimečný taky tím, že je poslední. My jsme opět jako nadace rodiny Vlčkových pozvali veřejnost, aby vlastně naposled na několik let mohla uvidět usedlost Cibulka v jejím současném stavu. Tím důvodem není to, že bychom tu akci už nechtěli dělat, naopak my z ní máme velkou radost, ale tím důvodem je, že za rok tady pravděpodobně, pevně tomu věříme a doufáme v to, už bude vlastně jako stavba. Cibulka, tak jak ji znáte, se na zhruba 3 roky a úplně uzavře. V těch kulisách staré rozpadající se usedlosti už to nikdy nebude takhle? Pravděpodobně od zítřka, nejpozději od pondělí, se celý areál uzavře a nastoupí zde bagry a začne se rekonstruovat. A výjimečný nebo jiný oproti předchozím festivalům je také tím, že jsme poprvé společně s Prahou 5 otevřeli čínský pavilon, který je za námi, takže je možné tam jít, podívat se. Je tam nádherný výhled na Cibulku z jednoho z oken, které jsme vyndali, aby tam bylo teďka vidět. A máme zase štěstí, pokaždé, když děláme nějaký festival, tak vždycky je hezky a i teďka to vyšlo, takže jenom doufáme, jsme na začátku teďka, že přijde hodně lidí. Řekl tak, že vlastně ty příznivci Cibulky, kteří to sledují už delší dobu, ty 2 roky, my jsme tu Cibulku kupovali, nebo se nám ji podařilo získat v dubnu 2021, takže před 25 měsíci, tak od té doby sice tady nějaký pokrok možná je vidět, ale zase jako navenek to nevypadá, ale proběhlo tady obrovské množství práce. Od loňska směrem z hora dolů máme novou střechu, máme nový krov. Objevili jsme senzační nástěnou malbu. Dohodli jsme se s památkáři například na takových věcích, jako je barva omítky nebo podoba oken. A předpokládáme, že na konci tohoto roku skutečně domek zahradníka bude dokončen a bude v něm otevřena kavárna pro širokou veřejnost a zároveň první kanceláře, dočasné kanceláře nadace rodiny Vlčkových do té doby, než v roce 26 bude ukončena rekonstrukce celého areálu. Teď zrovna stojíme na místě, kde budeme už brzo, už příští rok, začneme stavět tu hlavní vlastně hospicovou část nebo lůžkovou část celého tady toho zařízení. A vlastně pro nás je tady to místo asi nejhezčí místo tady na Cibulce, protože je to krásná zahrada, z které teda doufáme, že nebo ne doufáme, ale máme v plánu využít na tu stavbu jenom část a jinak ty krásné stromy a ten krásný klid tady zůstává. A bude to místo, kde rodiny, které tady budou čerpat energii a sílu, kde najdou právě tu největší úlevu a největší zdroj další energie na péči o jejich vážně nemocné děti. Dobrý večer, ahoj! Please, move a little bit closer. Pojď ke mě, please.